Dámy a pánové, trošku už jsem se tady rozhodl a můžeme zautočit na jednoho člena, který je právě tady. Jediný člen, který je tady, je RT. Já si zapnu mikrofon a RT. Takže RT! Au! Au! RT, jsi tady? Nie. Jak au? Jak nie? Ahoj RT! Jak se máš? Bababuj, ahoj. Je to takové zlé. Jak to? Ukaž, co máš za věci. Velně. Ale ten baráček by se mi líbil. Takže... Hele, RT! Pojď sem tady na tohle místo. Něco ti chci ukázat, okay. Tady mám pro tebe dárek. Hele, na. Uhni se mu. Tak pojď u toho! Dobré. Proč jste to urobili? What the fuck? Protože tě chceme zabrat. A proč mám tady dítě? Cobblestone. Takže teď oficiálně seš pod náma! To je takže super. Takže teď s tebou můžeme udělat cokoliv. Takže, RT. Můžeš brát své věci? O, já jsem tak zlej. Ber své věci! A jdem tě rád do otroctví. Tak jo, dámy a pánové, obsadili jsme RTho, ale tohle to vůbec nekončí. Budeme obsazovat dál a už máme i další cíl pravděpodobně. Takže dejte like, dejte odběr a my jdeme na to. Teda, cože? A my se uvidíme zase příště, zatím čau.